Tají, tajku, plaveme, vypaš jak bych mal, kraula. Pardon? Já se vám omlouvám, jsem ve formě, mám antibiotika, takže s váma nepojdu. Vypadám výborně. Tak to je super, ale bojím se, abyste to Martin. Pak neviděli na svých dětech, no. Abyste to pak neviděli na svých dětech do Vánoc. Tak Nelinka, no jasně, Nelinka tam má taky antibiotika, bohužel. Mikulášek je tady, Krištůfek, je tady Krištůfek, má antibiotika na bradě. Máme doma berana, s takovýma rohama. Berany, berany, berany. Duš, už jsem si ohodní. A zakopejte. Kopy, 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 kopy. A ještě jedno, chyťte si je hezky do toho kolotoče. Takhle jako Karlička, to je hezký. Zadeček níž a berany, berany. Kopšek nám kope, berany, vzduch. A zakopejte hezky. A kopy, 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 kopy. Kopy, kopy, kopy. A ještě jedno, berany, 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 vzduch. A kopy, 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 hezky zakopeme. Vyvrtám si broubek, já jsem malý šroubeček. Vyvrtám si broubeček. Záda proti vodě, dítě je pořád svislá, svislá. A bříško proti vodě. Táhneme od sebe k sobě. Takhle jenom svislá.